Taková otázka, která asi napadne každýho, kdo si třeba teďko vygooglí rande. Kde jste ty vole brali ty lidi? Jo, no. Hele! A pojď popravdě. Jak si řek, ty vole, normálně venku. Oni se nám normálně hlásili. Fa? No, hlásili se, chodili na castingy a pak šli do vysílání. No dobře, a oni se přihlásili třeba 100 lidí a vy jste z nich vybrali jako 19. Jako hodně, hodně zajímavých typů, čtyři řeknu hodně kulantně. Oni byli všichni stejně zajímaví ty typy. Jo? A my jsme vybrali nějakou množinu těch, kteří jako se jevili, že jsou nejvíc ochotní a schopní, pozor, opravdu mluvit. Já vím, že se vám to třeba nezdá při některých těch záběrech, ale to byli ti, co byli jako nejotevřenější, nejlíp tak jako formulovali. Co tam máš za... Já se úplně bojím promluvit. Ne, prostě pojď. Tak to bylo. Dneska se davy, tisíce, statisíce lidí se specializují na to, že chtějí prorazit na Instači, vysílají videa na Facebooku, co jste tam pustili za exoty. Pojď, nenejší nic, pojď, pokračuji. A jako připravují se na to, že chtějí ty lidi být slavný a chtějí být na obrazovce. Tehdy to bylo prostě jen tak jako hec, podle mě. Mm-hmm. Takže občas se stalo i, že nemluvili. A jo? Jako vůbec. Jako vůbec. Dobře. Pojďme, si... pojďme se podívat na ty typy, které jste vybrali. Mě to hodně zajímá a pojďme to představit divákům, který třeba no, je to výňatek, musíme říct konkrétně, pojďme, to jako vytržený ano, z kontextu pojďme. Samozřejmě, ale tenhle ten, mimochodem tohleto video má zhlédnutí asi kolem 2,5 milionu. Kecáš! To má asi 2,5 milionu, nevím, co Já to řeknu úplně přesně. To já si ještě přetřu rtíky. K dnešnímu dní to jsou 2,131,767 zhlédnutí, 25,000 lajků, palců nahoru, a jenom 914 palců dolů. Takže když jsme mluvili o tom virálu, o tom, jak jsi to vrátil zpátky, tak to je přesně ten důkaz. Tak mi to ukažte, Aďo, protože já to doteď nevím. Hoď to tam. Ahoj, já jsem Monika. Věř tím hrozně boha, jsem úplně načatá. Cože jsi načatá? A chtěla jsem tě zeptat, jestli jaký věří boha. Cože? Jestli taky věří Boha. Boha? To asi ne. Manitu. Tak možná v toho svýho. Tačí tě. Ano. No, Monika. Tačí, je to tačí, děkuju, děkuju, Moniko, děkuju. Pojď ještě kousek, pojď. Lenka. Lenka to je. Dál, co ráda děláš? Ráda vařím. A peru. Peru? Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše? Pračce. Pračce. Tak koukáš, jak se tam točí? No. To je hezky, takhle se opřít. Prádlo se tam klokotá, že? Takhle to myslíš? No. Zajímavý koníček. Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku! Vladě překope. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. A jsme tady zpátky. Tak co? A co vám na tom přijde divnýho? Teď to říkám. No, my jsme chtěli hlavně ukázat divákům ten formát pro ty, co zapomněli, tak no, aby viděli, jakým způsobem to vybrali skvosty. To jste mohli vybrat i větší skvosty ještě. Jo, chceš větší skvosty? Áďo, prosím tě, je tam video číslo 2. Čau, já jsem Peva. Ahoj, já jsem Milan a přijel jsem za tebou z Prahy. Milan z Prahy. Tak to byly 90. Čau, já jsem Ondra a přijel jsem tady za tebou z Prahy. A proto ale je to prostě skvělý. To je skvělý, to je přesně ono. Takhle to tam, celý komplet do těch 90. A mluvila si o tom výběru těch lidí. Oni prostě tyhle ty lidi, což
jsou v zásadě normální lidi, jenom prostě asi tam, o co mi jde, jestli tihleti lidi se projevovali takhle, jak se projevují teďka v těch videích, i jako bez kamery, když to řeknu takhle. Jinak, ty tu sedíš dobrovolně na té kameře, protože chceš. Jo. Ty lidi jako chtěli něco zažít, ale že by byli připravený na ten masakr toho, co to je v tom studiu, jako Jeřáb ze zhora kamera, do toho 4 další kamery, do toho prostě produkce lítá, do toho něco říká režisérka, něco scénarista, něco musí být hrozně rychle. Oni byli taky hrozně zmatený, ale fakt jako zmatený a všichni jsme po nich něco chtěli. Rvali jsme je do disciplín, chtěli jsme, aby odpovídali. Ono to jako, když jako chceš zážitek, ale úplně nechceš být televizní star, tak jenom to obří profi studio je fakt jako masakr na to, co můžeš. Já bych je chtěla všechny zpětně hrozně pochválit, i když to vypadá teda pekel. Že oni byli hrozně stateční. No, proto se na to ptám. A někdo si z toho dělal prostě prdel. Jak jako, a někdo to bojkotoval schválně. Ale my to známe, co to je jakoby za kamerou. A někdo si to užíval, no. Já, to je přesně ono, ono to takhle vypadá teda jako prostě. Jo, vypadá to. Ne, to se na mě vtipně. Si řekneš jemně. Ale samozřejmě jako... A to víš, že byli jiný mimo ty kamery. Byli jiný. Prostě to byli normální mladí lidi, kteří přišli, styděli se, nevěděli moc jako co. Já jsem tam radši nebyla, byla tam scénáristka. Pak jsem viděla, co jako s čím hrajem dneska. No, a hráli jsme. A taky byly díly, které vypadaly úplně jinak. Protože se zrovna prostě potkali lidi jako dohromady tam, který se neznali, který jako do toho chtěli jít a dali tomu úplně jinou energii a prostě úplně jiný náboj. A ve chvíli, kdy jsme pak začali dělat rande třeba pro vojáky, pro geje, pro zdravotníky, to bylo fakt jako skvělý. Najednou to mělo úplně jako jiný švůňk, no. No ale pořád, když byli před těma kamerama, tak asi se změnili, ne, trošku? Nebo trošku je to... Myslím, že vlastně, kamera je stopka. Co mi jde, že když je vybíráte, tak oni se nějak prezentují třeba nějakým castingu nebo někde. No. A nebo to prostě regulně vyplní formulář. Vy řeknete, OK, přihlásilo se nám 25 lidí. Ne, oni chodili na nějaké pohovory a teprve potom jako šli do toho formátu. Jak říkám, viděli jste to nejlepší. Ale co se děje teďka? To ještě není nejlepší, ale to je... ještě bych tam pár videí našel.